Já bohužel řeknu něco, co možná někoho překvapí. On bude splněn v každém případě. My nemáme alternativu se těm nepopulárním krokům vyhnout. Buď je uděláme teď, v relativně snesitelném čase a ty kroky budou snesitelně razantní. To je to, co teď navrhuje TOP 09. To je to minimum. A nebo se k ním neodhodláme, pak nás čekají v nějaké blížší budoucnosti, ale budou neskonale tvrdší a bolestivější. My nemáme alternativu ty kroky neudělat. My je uděláme buď teď a mírně, nebo je budeme dělat později a budou o to razantnější. Je to úplně stejné, jako když z vás začne pobolívat zub. Budete k zubaři hned, je to nepříjemné, ale dá se to vydržet, nebo otálíte, než vám otečou celá ústa, pak to bolí neskonale víc, o ten zub můžete i přijít, ale že byste měl alternativu k tomu zubaři vůbec nejít a zůstat zdrav, takovou alternativu nemáte. A to je stav českých veřejných rozpočtů.